Tak, natočíme si další krátký video jako ohledně toho školení jakoby. Máme cíťák kloubovej, no nicméně, až budu mít klasiku, tak vám to natočím ještě na klasice. Tak, ukážeme si, jak by se mělo stanicovat s kloubovým autobusem. Nicméně tohle to je jedna z otázek z autoškoly. Jo, když budete dělat papíry na autobus, tak tohle to je jedna z otázek, jak správně přistavit článkový autobus, nebo jak oni to tam píšou do stanice. No nicméně, co tady můžeme vidět? Tady vidíme, že já jsem zastavil krásně, jo, ale vidím tento můj prdel toho autobusu víc vlevo, že jo. Což o to. Může to a nemusí to vadit, když se podíváme na pravou stranu do toho zrcátka zpětného. Tak mi řekněte, kdo vidí na ty poslední dveře. No, ale když je tam odevřít, tak už vidím tuplem úloví. Jo, přitom se zdá, že ten autobus je prostě skoro v rovině. Jo. Ale prostě, když se tam dojdeme podívat, tak uvidíme, že i obyčejný jeden záhyb kdo na ty dveře vidí, jsem kus vypočit, jo. Teď teprve vidím do zrcátka, tady budu vidět i pro toho řidiče. Nicméně jsem docela dost velký kus od toho autobusu. Jo. Takže takhle zcela určitě ne. Když máme cíťák, tak cíťák má ještě další blbou věc, a to jsou přední dveře. A to takovou, že mám takhle. Tady dám odevřít přední dveře, tak už tam tuplem nikdo neuvidíte. Jo, prostě jako. Z pohledu řidiče, já tam mám teďkon prostě tu gumu v těch předních dveřích. Paráda. No nicméně, zavřeme si střední dveře. Tak. A teďkon s tím jenom trošičku sukneme tak, aby jsme na ty dveře viděli. Jo? Tak. Tak, tohle máme, no už jsme zase ve vzduchu. Jo? Tak. Trošičku jsme s tím cukli a už krásně vidíme na všechny ty dveře. Jo, i když odevřu tyhle ty přední, tak furt jako tam tu gumu, jo, o tom se nemusíme bavit. Ale vidím, jestli mi tam furt někdo nastupuje, anebo jestli mi tam už nikdo nenastupuje. Krásně vidím, že se mi zavřeli všechny dveře. Jo. Proto vlastně, když přijíždíme do zastávky, ať máme jakýkoliv kloubák, jestli je to cíťák, jestli je to starák Dakota, prostě přijíždím do zastávky a když už jsem skoro u sloupku, tak jednoduchý, jak oni říkají, manévr, trošičku vlevo a trošku vpravo. Tím se mi zajistí ta střížka jakoby, jo, tohle z toho, že prostě tím trošku vlevo, trošku vpravo, že budu mít takhle jakoby zlomený ten autobus a krásně uvidím na ty zadní dveře. Je to docela podstatná věc, protože když na ty zadní dveře nevidím a jsou linky, které jsou fakt nadupané a já v tomhle tom zpětném zrcátku ve voze vůbec nic neviděl, jakož mi stojí lidi až tadyhle po tu žlutou čáru, tak já se prostě na to venkovní zrcátko spolíhat musím. A pak, když já tam nevidím, tak může tam někdo zakopnout, upadnout,
já ho tam přivřu do dveří a nedej bože bych ho táhnu za sebou, což je hodně hnusný. Jo, takže takhle přistavovat autobus tak, provádět ten jakoby manévr trošku vlevo, trošku vpravo. Už když už skoro stojíte, aby to bylo, jo, stačí, abyste už skoro stáli a krásně se nám to takhle srovná jakoby do té střížky a já tam nádherně uvidím. No. No, a já už za chviličku letím na Smíchov. Máme 197 18. Ráno jsme vydrželi, no teď ještě vydržíme to odpoledne nějak. No a od pátku jsme konečně v rozumném diagramu. Tak se mějte a zase u dalšího videa. Ahoj.